No jasně Klára Hančí, Bára Mančí, už nevím čí, to všechno byly holky z naší školky senzační. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají hračky svý, ty naše lásky tříletý. Řekli jsme vám před školkou, bylo nám právě 6 a začalo další dívčí show. Ve škole Daniela, Michaela s Romanetou a taky Adriana, Mariana se Žanetou a hlavně prýma Radka, kamarádka, co všechno ví. Tyhle ty holky byly naše bílý školní dní. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají přátelský naše lásky klukovský. Čau, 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 řekli jsme čau před školou, táhlo nám na 15 a začalo další dívčí show. Na Kimbu bez vašárka přijde Klárka, Táně jak sen a taky Senza Jenka v podkolenkách veselá jen a všechny v sexy tričku postavičku měli ham, no prostě prýma štace, inspirace k maturám. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají zacděný naše lásky vysněný. Au, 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 vznikli jsme au, čau a pár, už se dál nekoná žádná dívčí školní show. Když pak poznali jsme spoustu dalších dívek a jmen, pavovlásky, černovlásky, šár i sen. V rytmu diska, zátky z píska i v náručí, přesto jsou stále holky z naší školky nejhezčí.